Tak snad jsem vás tou hutnou řečí o Trojici příliš nezmátl. Nebylo to mým cílem. Pokud by vás zajímalo, jestli sám věřím v Trojici, možná jste tím byli znejistěni, tak já to řeknu takhle. Já věřím Hospodinu, ale rozumím učení o Trojici a přitakávám mu. Jo, souhlasím s tím učením. Jo, nemůžu říct, že věřím učení, protože předmětem mé víry nemůže být učení. Předmětem mé víry může být jenom Bůh. Jo? Ale učení o Trojici přijímám jako výpověď o Bohu, která mi připadá velmi přiměřená. Jo? V žádném případě to nekritizuju a ta zpráva, kterou jsem o tom podal, byla spíš historická, upozornění na historickou skutečnost vzniku učení o Trojici, která je pozdější, než je samozřejmě vznik Nového zákona. Tak, jdeme dál. V tom Hospodinově výroku jsou další výrazy, kterých je potřeba se alespoň trošku dotknout. Činíme nebo učiňme člověka v obrazu našem podle podobenství našeho. Zpráva o tom, že člověk je Hospodinem učiněn podle jeho obrazu nebo podle jeho podobenství, znamená, že člověk Boha zobrazuje. To znamená, že člověk jako takový, jako boží tvor, výtvor nebo stvoření, nese určitou zprávu, určitou výpověď o Bohu tím, že existuje. Jestli ta výpověď vyplývá z jeho formy, to znamená, jestli zobrazujeme Boha tím, jak vypadáme, nebo spíš tím, jak se chováme, to tady není řečeno. Starý zákon samozřejmě užívá takzvané antropomorfismy, to znamená, že mluví o božích nohou, o božích zádech, rukou, očích, nosu, ústech, uších. Jo? A z nich by mohlo vyplývat, že ten Bůh má stejnou podobu jako my, ale jsou to básnická přirovnávání, kterým je přibližován člověku, zličťován Bůh, který je neviditelný a nedosažitelný. Ta neviditelnost je ve Starém zákoně pořád zdůrazňována. Takže spíš než tvarem, formou svého těla, zobrazujeme Boha svým chováním, to znamená svými vztahy nebo svou důvěrou. Není tady řečeno, že by obrazem Boha byl jenom Hospodinův vyznavač, to znamená věřící člověk, a jiní lidé, než jsou Hospodinovi vyznavači, nebyli. Člověk obecně je obrazem Boha. Výraz obraz je v hebrejštině odvozen od podstatného jména stín. Pak by to znamenalo, že vlastně člověk je stín, který tady vrhá Bůh. A podle toho stínu lze pak usuzovat na existenci Boha, od nějž ten stín je vržen. To je možná také v pozadí. A ještě jednu výpověď ten text má, a sice výraz, který se tady užívá jako, který se teda překládá jako obraz, se užíval, nebo je to předizraelský výraz, akadský, který přebrala hebrejština, ale přebrala ho i asyrština. A v Asýrii je to výraz, jímž je označena socha panovníka. Jo? To, co my tady nazýváme obraz, v asyrštině je překládáno jako socha panovníka. A jde o to, že asyrský vládce svoje území vykolíkoval takovými patníky, které měly tvar jeho sochy.
Takže když někdo přešel hranice do Asýrie, tak okamžitě narazil na panovníka v podobě té jeho sochy a uvědomil si, že tady se to všechno řídí podle zákonů tohodle panovníka, se kterým se setkal. Což je představa také nádherná, protože podle ní ta představa je stará, že jo? Takže je možné, že v tom starém zákoně nějakou roli hraje. Podle ní člověk je vlastně značkou hospodinovou, kterou si tady vykolíkoval tu oblast, celá země je vlastně jeho. A člověk tady připomíná, čí zákony platí. Všemu z ostatnímu stvoření člověk připomíná, čí zákony platí. Že jsou to jenom zákony hospodinovi, což znamená, že ten člověk samozřejmě musí být v nějakém vztahu s hospodinem, když ty zákony připomíná. To všechno může být v pozadí, nebo tohleto všechno může vyjadřovat ten výraz obraz a podobenství. Tak další část toho hospodinova výroku je úkol, který člověk má. Ten úkol v tomto výroku není formulován rozkazovacím způsobem, ale v následujícím výroku ve 27. verši, ne, ve 28. verši, už je formulován rozkazovacím způsobem. A zní, že člověk má panovat, a teď je tam použita taková téměř nesrozumitelná formulace, v rybě moře, v ptákovi nebes a v dobytku. A je to tam použito dvakrát. Ve 26. a ve 28. verši, a v tom 28. verši je to řečeno, že má panovat v rybě moře, v ptákovi nebes a v každém živočichovi plazícím se na zemi. Jedno je tam v dobytku, jedno je tam v živočichovi plazícím se na zemi. Mohlo se klidně říct, má panovat nad všemi zvířaty. Ale tady se užijí tři zástupci těch zvířat. Ryba, nebeský pták a dobytek nebo plaz, který se plazí na zemi. Otázka zní, proč zrovna tyto tři zástupci byli vybráni jako zástupci všeho tvorstva. Proč zrovna? Možná na to odpověď najdeme tehdy, když se podíváme na to sloveso panovat a potom tu předložku. V hebrejštině nemůžeme přesně říct, jestli to sloveso, které překládáme panovat, není také odvozeno od slovesného kořene, který znamená sestupovat. Jo, tento tvar nás neopravňuje jednoznačně říct, jestli toto nebo to. Hebrejské sloveso, to je dalšího specifikum, umožňuje vytvářet takové zvláštní souvislosti nebo nové tvary a umožňuje popisovat různé fáze děje, což my vůbec neznáme. Může popisovat počátek toho děje, pak průběh a pak konec toho děje. Jo, určitými znaky, které do toho kořene dává. A tady u tohohle slovesa nemůžeme zjistit, jestli jde o počátek děje, to znamená sestupování, anebo závěrečnou fázi děje, to znamená panování. Ale to, že to nemůžeme zjistit, nám naznačuje, že v tom jazyce existuje velmi silná vazba, kterou my dneska v našem jazyce vůbec nevnímáme. Velmi silná vazba mezi sestupováním a panováním. Pro nás jsou to dvě neslučitelná slova. Pro starozákonního člověka popisují dvě fáze jednoho děje. První a poslední. A pro vás to určitě nebude tak nesrozumitelné, právě protože znáte nový zákon, kde Ježíš tuhle tu myšlenku aplikuje a teologicky vysvětluje. Konkrétně je to v epizodě, kde přijde za Ježíšem matka Zebedových synů s žádostí, aby po svém na nebe vstoupení rezervoval jejím synům místa, ta nejlepší místa nahoře. A on jí na to řekne, že ten nejvyšší je ten nejnižší a panuje jenom ten, kdo slouží. Jo?
uvažuje přesně jako Žid. Ten, kdo se snižuje a slouží, ten má největší autoritu. Ne ten, kdo se nadřazuje na ty ostatní. A tohle se tady říká v tomhle textu. Ne, že člověk se má postavit nad ostatní tvory a ovládat je a využívat nebo zneužívat, ale že se má k ním snižovat a díky tomu snižování k ním získává nad nimi autoritu, která ovšem není z něj samotného, ale je z toho Hospodinova slova. Proto je tam použita ta formulace. Panují v rybě, ne nad rybou. Když jste nad, tak jste nadřazeni. Když jste v, tak jste na stejné úrovni. A proto jsou tam použity ryba, pták a plas, protože to jsou zástupci živočichů, které nelze domestikovat. Kdyby tam byl pes, kůň a kráva, tak tam můžeme mechanicky je ovládnout a říci ano, takhle my máme panovat. Ale tady jsme postaveni před nerealizovatelný úkol. Panovat nad rybou nemůžeme, neumíme. Panovat nad plazem a panovat nad ptákem v nebesích neumíme. Ani ten sokolník neumí nad tím sokolem panovat. Že sokol je jeho partner, to ale znáte. Takže tady je prostě korektura našeho mechanického uvažování a mechanického přístupu k živému stvoření. Hospodinovu stvoření, které není objektem naší nadvlády, ale jakýmsi partnerem, jemuž máme, když to dořeknu, sloužit. Soudce nebo považujíce se jako součást stvoření na stejné úrovni jako oni, nikoliv nad nimi. To znamená, že tady se mluví o našem přístupu ke stvoření a o našem myšlení a sebehodnocení vůči stvoření. 27. verš, jak už jsem říkal, je ta poetická reakce na Hospodinův výrok. Tvoří Bůh člověka v obrazu svém, v obrazu Boha tvoří jej, samce a samici tvoří je. Máte tam třikrát slovo tvořit po každý v jiné části té věty. První věta má tvoří Bůh člověka ve svém obrazu. Slovo obraz je na konci a slovo tvořit je na začátku. Druhá část té věty to má obráceně. V obrazu Božím tvoří jej. Slovo obraz je na začátku. Tvořit je na konci. Tam si prostě hraje s těma slovíčkama. To je básnička o třech slokách, prostě kde si jenom hraje, kde jakoby se veselí z toho. Jo? Jako dítě se z toho najednou začne veselit, že ten Bůh to stvořil. Pořád mluví o jednom a tom též, protože mu to udělalo hroznou radost, tahle zpráva. A pak dořekne, že člověk, kterého Bůh stvořil, je samec a samice. Člověk je hebrejský Adam, obsah slova Adam je samec a samice. Adam neznamená muž, jo, ale samec a samice, to ale je známá věc. 28. verš. Jo, promiňte, ještě k tomu tvořit. To je tady použito třikrát a je to po třetí v tom stvořitelském hymnu, jestli jste si toho všimli. Poprvé je na začátku stvořitelského hymnu řečeno, že hlavně Bůh tvoří nebe a zemi. Po druhé, 21. verš, tvoří Bůh veliké draky. A po třetí, Bůh tvoří člověka, to jest samce a samici. Jak už jsme si řekli, tak sloveso tvořit se vždycky používá jenom pro Hospodinovu činnost, nikdy pro činnost člověka. To, co Bůh tvoří, je tady v jakési souvislosti země, draci a lidi. A my bychom možná k tomu mohli ještě říct to, že sloveso tvořit se překvapivě užívá i v textu, na který někdo z vás včera upozornil, už nevím kdo. A to je text Izajáše 45. kapitoly. Takže uděláme kratičkou odbočku k tomuhle textu, k významu tohohle textu. Můžete se na ně podívat, Izajáš 45. kapitola, 7. verš.
Izajáš tam používá tu stvořitelskou terminologii. A ta jeho výpověď je teologická, ale musím vlastně se opravit, není to Izajáš, je to Hospodin. Izajáš tady cituje Hospodinův výrok, to jsou Hospodinova slova. Jo? A ta slova v tom 7. verši 45. kapitoly Izajáše zní v doslovném překladu takto. Formuje jinak. Já, Hospodin, 6. verš, jo? Formuji světlo, tvořím tmu, činím pokoj a tvořím zlo. Já, Hospodin, činím všechno toto. Samozřejmě pro nás je tady nejprovokativnější ta věta o tom tvoření zla. Je tam použito slovo, které znamená zlo, a je tam použito sloveso, které znamená tvořím. A je tam stejné sloveso jako právě v tom stvořitelském hymnu. A je to věta, já si někdy říkám, jestli nám to Hospodin vůbec měl říkat. Tohle větu. Jestli už to není příliš silné kafe. Jak říká Ježíš Nikodemovi, že jo? Když nechápeš ty pozemské, jak by si mohl pochopit, kdybych ti začal povídat něco nebeského? Tak to už je na podobné úrovni. V jakém kontextu je ten výrok řečen? Nejprve, jo? Ten kontext nám možná pomůže pochopit, co je v pozadí a na co je položen důraz. Izajáš prorokuje v době, kdy Izrael je ohrožován nábožensky nebo ideologicky. Je ohrožován náboženstvím, které přichází z východu a které je velmi lákavé a které se v Izraeli uchytilo, částečně uchytilo, přežilo a infiltrovalo se i do křesťanství. A zůstalo tady. A do křesťanství se to infiltrovalo, v židovství to je také velmi silně. A do této situace ten Hospodin pronáší výrok o tom, že žádný jiný, to znamená žádný zlý Bůh neexistuje. Není Bůh, který by tvořil zlo. Druhý Bůh není. Z toho pak vyplývá samozřejmě, že zlo, které tady je, nevzniklo intervencí nějakého zlého Boha. A že Hospodin tvoří zlo. Pro vyznavače by to měla být úleva. Protože on, když se setká se zlem, na které nemá, tak se nemusí bát, že je pod mocí zlého Boha, který je stejně silný jako Hospodin, a tím pádem mu Hospodin nebude moci pomoct. Když jsou dva stejně silní bohové. No, tak ovládne-li ten zlý v jakéhosi vyznavače, tak ten dobrý mu nemůže pomoci, protože ten zlý má stejnou moc. Tady se říká, že to tak není. Tady se říká to, že když ten vyznavač se dostane do nějakého zla neosobního, za které nemůže, o tom se tady mluví, tak se může dovolat pomoci u Boha, který je nad tím zlem, který je silnější než to zlo. Je tady pomoc proti zlu. Zlo není všemocné. Všemocný je jenom Bůh. Jo, tohle to chce říct. To znamená, nesmíte začít uvažovat tak, se pokouším interpretovat ten výrok, že tady existují dva stejně silní bohové. Neexistují. Jenom jeden je tady. On to všechno dělá. Pokud je jeden, tak to on všechno dělá. A to je to úskalí. Jo? Které prostě nám brání ty věci nějak pochopit. Protože my se setkáváme s různými podobami zla. Se zlem, které je neosobní, které nás drtí v podobě záplav, epidemií, rakoviny, že jo, posedlostí démonů a tak dále. A pak se setkáváme se zlem, které je výsledkem jednání nějakého člověka. A to nás taky drtí. Ale my nikdy nemůžeme říct, že zlo, které působí člověk, nebo že za zlo, které působí člověk, je odpovědný Bůh konkrétně.
že je odpovědný třeba za vyvražďování židovského národa v době druhé světové války. Není. Za to jsme odpovědní my. My ne, samozřejmě konkrétně, ale myslím my lidé. Rozumíte? To není text, který by nám umožňoval svrhnout ze sebe všechnu odpovědnost za zlo, které děláme. Tomu ten text nesmí sloužit. Proto jsem říkal, že je to text velmi provokativní, že si s ním nevíme rady. Že ho nesmíme přehlédnout na jedné straně, nesmíme ho zneužít na straně druhé a nesmíme mu ulámat hroty. Což někdy děláme tak, že výraz zlo nahradíme něčím jiným, co není tak provokativní, anebo výraz tvořím nahradíme jiným slovesem, které není tak provokativní. Třeba připouštím. Rozumíte? To je ulámání hrotu. Musí to zůstat tak, jak to je, a my se musíme pořád snažit s tím textem vyrovnávat. S tím, že je to text, který nás zase přesahuje a asi se s tím nebudeme schopni vyrovnat. Když tady není zlý Bůh, kdo jiný by tvořil zlo než Hospodin? Ale proč to dělá? Ten text neřekne. Jo, a další etické důsledky z toho patrně vyvozovat asi nelze. Protože bychom se do toho strašlivě zamotali. Já jsem ten text zmínil právě proto, že jsem to včera slíbil, ale také proto, že vlastně souvisí s tím stvořitelským hymnem, právě protože tady je použit ten termín, který je charakteristický právě pro ten stvořitelský hymnus. Výpověď tohoto textu Hospodinova výroku je tedy: jedině Hospodin má svrchovanou moc nad vším zlem. Jedině u něj se lze vůči zlu dovolat ochrany. Ale neznamená to, že on je odpovědný za zlo, které páchám já. Jo, to je na mě už. Dál jít nemůžeme. Jo, v těch úvahách. Tak, to byla odbočka jenom. To byla odbočka, vrátíme se ke stvořitelskému hymnu. 28. verš je opět požehnání první kapitoly. Žehná jim Bůh a říká jim Bůh. Ploďte se, množte se, naplňte zemi, ovládněte ji a panujte v rybě moře, v ptákovi nebeském a v každém živočichu, který se hemží na zemi. Já si myslím, že jsme si obě dvě části tohoto výroku už vykládali. Vykládali jsme si jak slovo požehnání, tak i to slovo ploďte se, množte se, tak i to panování v rybě a v ptákovi. Takže můžeme tento výrok překročit. Pouze z hlediska formálního tady vidíte, že Hospodin sám opakuje své vlastní slova. Podruhé. Jo, podruhé opakuje slovo o plození a podruhé opakuje slovo o panování v té rybě. Takže sám Hospodin jakoby tady zatěžuje tu informaci. No a teď je poslední Hospodinův výrok, výrok o palivu. To znamená o tom, nač člověk bude žít, z čeho člověk bude žít. A říká Bůh, hle, dávám vám každou bylinu plodící semeno, která je na tváři země a každý strom, v němž je ovoce stromu, které plodí semeno, je pro vás, pro jídlo a pro každého živočicha země a pro každého ptáka země a pro každého plaza na zemi, v němž je duše živá, každá bylina zelená je pro jedení. Že teď řekne, jakou funkci mají rostliny, které stvořil ve třetí den. Slouží jako potrava pro živočichy, které stvořil v den šestý. To je zhruba ta výpověď. Základní. My ji známe, protože se tím textem zabýváme.
Ta výpověď je podle mého soudu srozumitelná, není třeba v ní hledat nějaké záludnosti. Co je zajímavá, co je zase zajímavé, je ta zpráva o té duši, jestli jste si všimli. V němž je duše živá. Tady je formulace, že duše živá je v tom tvoru. A ve druhé kapitole, když se bude mluvit o člověku a jeho duši, tak se použije formulace, že člověk je duší. Starý zákon zná obě představy. To, že člověk je duší i že v člověku je duše uvnitř. Jako obraz pro jeho nitro. Ale k tomu se dostaneme až v té druhé kapitole. Z hlediska dietetického, já k tomu nejsem schopen nic říct, to jsou jiné šajby, které se tím zabývají, naším uspořádáním střev na stravu zelenou. Že jo? O tom já opravdu nic nevím, ale ten text skutečně tady naznačuje, že potrava pro člověka i pro živé tvory je teda rostlinného rázu. Ten výrok Hospodinův končí slovy a je to, 30. verš. Pak je druhý refrén, který je rozšířený oproti tomu, jak ho známe, a vidí Bůh vše, co činí a hle, velmi dobré. A je večer a je jitro, den šestý. To znamená, že Hospodin všechno, co učinil, shledal, nebo vypravěč avizuje posluchači, že všechno, co Hospodin učinil, má tu nejvyšší kvalitu. Že to je to nejlepší, co udělat mohl. Jo, aby člověk o tom nepochyboval, aby si nemyslel, že Hospodin tam nasekal nějaký chyby, že tam nechal nějaké nedostatky, na který se přijde, až to začne fungovat. Jo? Takže není to žádný prototyp, u kterého by se vychytávaly chyby, je to rovnou všechno hotové. To je důležitá informace. Vzhledem k tomu, co bude následovat ve třetí kapitole, je tohle velmi důležitá informace. To, co vytvořil, je dokonalé. Není tam závada.